dlouhodobě se zabývá tématy vysídlení, hledání nového domova a identity. Současný český umělec Mark Ter ovšem otevírá i historická a sexuální tabu. A přestože se nositel ceny Jindřicha Chalupeckého proslavil na poli videoartu, jeho tvorba je daleko širší a v neustálém vývoji. Přesvědčit se o tom můžete až do konce března v galerii Josefa Jambora. Prostory Tišnovské galerie se díky Térově výstavě nazvané Kuš proměnily v romantický kulturní salon z přelomu 19. a 20. století. Bílá průhledná látka vytváří závoj zapomnění. Je to pár let, co se zabývám takhle instalací k mý tvorbě a plus mý tvorbě a ještě tvorbě vlastně zapomnutých autorů Rakousko-Uherska, Československa a pak vlastně teď České republiky. Ty už teda dávno nežijou, takže jsme propojili mě a když to teda přesně upřesním, tak český Němce, moravský Němce, sudecký Němce, pražský Němce, brněnský Němce a tak dále, tak dále. Tak já jsem nikdy tu dobu asi nezažil a nikdy jsem doma neměl jako salony a vlastně pokoje ve vilách, což ta architektura té doby mě zase láká, jak v Sudetech, i vlastně v Praze, kolem těch 20., 30., 40. let. Heimatstil a tak dále. Takže si tak jako připomínám tu dobu. Takže je to takový jako salonní pokoje. Specifickou instalací autor propojuje vlastní tvorbu a kresby svého prastrýce France Schmelze z 10 obrazy umělců a umělkyní německé národnosti, původem z Brna a Jižní Moravy. A zatímco Térovy příspěvky zachycují přírodní motivy z Veselí nad Lužnicí nebo z Broumovska a v užitých formách redukují krajinný reliéf do jedné či několika linek, četné jsou i trajektorie hmyzího letu. V případě autorů minulosti jde povětšinou o finální malby. Obrazy nejsou nasvícené, lampy svítí spíše do prostoru než na díla samotná. Marek Tér, vlastně současný český umělec, měl takovou ideu propojit svoje díla vlastně s pracemi starších autorů. Jednalo se mu o krajinné malby z období přibližně od poloviny 19. do poloviny 20. století a on se vlastně soustředil na to. Jeho záměrem bylo, aby to byli vlastně autoři německé národnosti nebo německého jazyka tvořící u nás vlastně v Čechách nebo v českých zemích. A já, protože jsem vlastně kurátorem sbírky Moravské galerie Brně, která je spolupořadatelem, tak jsem mu pomáhal s tím výběrem a podařilo se vlastně sestavit takovou docela reprezentativní kolekci autorů, kteří mají různé osudy, tvořili v různých dobách a vlastně i na těch jejich osudech a na těch jejich dílech se dá nějakým způsobem ukázat a ta složitost vlastně těch vztahů jednotlivých národností v českých zemích. Návštěvníkovou pozornost upoutá i hned po vstupu do galerie keramická soška chlapce, stejně jako obrazy, ukrytá za látkou. A je to takový další prvek vlastně těch vil, sloupek, soška vlastně, to je prostě horská, alpský výjev vlastně pasáčka, chlapce, který vlastně píská, si vlastně komunikuje s ptáčkem. No. Takže to je taky, co jsou taky 20. 30. leta v Německu. Takže to takový jako ty prvky, které tak tam skládám, co najdu, mě zajímá, tak to položím do toho interiéru. Jako pozornost Tišnovu a jeho kulturnímu dědictví zařadil Mark Ter do své výstavy fragmenty bývalého ateliéru malíře Josefa Jambora. Kromě původního nábytku a obrazu rozlitá svratka na Milovech zapůjčeného z Podhoráckého muzea může návštěvník obdivovat po letech znovu objevený a zrestaurovaný křišťálový lustr, který též býval v umělcově pracovně.